Helejte, stromek je zasazený. Takhle. Kdybych to sázel rejčem, tak je to třeba jednou tak dlouhý. A na tím bagříkem je to zábava. Je to bez dřiny. A jako to prostě neskutečně baví. Jo? Je to něco jiného, než být unavený. Jdeme o další. Ještě mám dva stromky, tady ty ořechy. Tady tam jeden a ještě přijde zase o 8 metrů dál. A ještě tady budu něco dělat s bagříkem. Když tady mám jumper bagřík, tak budu dneska jenom prostě dělat to, co mě baví, a o toho ten život přece je. Odvezu si hlínu, přivezu, ten nejlepší přes oba ty stromky, já to neuzvednu. Uvidím, kdy přes oba bylo by to nejlepší. To ještě musím dělat jednu díru a pak tady budu si hrát s tím hnojem ještě a ze silnicí a tak. Tak jo, na chvilku jsem tu.
Mám tady zasazených teď 7 ořechů. Je to tak, 2, 4, 7. Viděli jste, kopal jsem to ručně, kopal jsem to bagříkem. Bagříkem je to prostě sranda. Dal jsem sem teď 3 ty ořechy. Myslím, že 3. Ano, 3 podle nádob. Nejsem vůbec stahanej, prostě jsem free. Ale co s hlínou? Tak mám jenom půlku jumperu, tak to tady vysypu normálně na hnůj. A do toho čerstvého hnoje, ať to pořádně proživí. A když mám tady jumper, tak si samozřejmě odvezu nějaký už vyžilej hnůj zase k sobě. A tady já budu vozit hodně, protože tady ta kopice, všechno. To už je 2 roky starý hnůj. Koukejte na to. Vidíte to, jak je to černý. To už jako je to ještě hnůj, ale už je to spíš taková hlína černá. A do tohohle budu letos sázet rajčata, papriky a všechny tady ty mňamky. Ach jo, to bude masakr. Takže já si tady jdu trošku s jumperem zablbnout a pak si zablbnu ještě trošku s bagříkem, protože bagrování není nikdy dost. Dneska jsem si teda krásně zabagroval, to jsem spokojený, zasadil jsem stromky, udělal jsem práci, já jsem nasunal trošku cestu. A hlavně to člověka baví. S tímto se dneska loučím, takže bagrování zdar a dobré naladě, nazdar.